Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude pro mě hodně speciální video, protože v dnešním videu bych vám chtěla ukázat to nejlepší, co jsem zažila v roce 2018. Chtěla bych ze srdce poděkovat všem lidem, kteří byli součástí roku 2018. V roce 2018 jsem potkala strašně moc úžasných lidí, bez kterých si už nedokážu svůj život vůbec představit. A zažila jsem strašně moc úžasných věcí, mám na tenhle rok strašně moc nádherných vzpomínek, tak si je pojďme společně ukázat. Takže hoďte na tohle video like a tohle je můj rok 2018. Byla jsem v Bludišti, potkala Adama Macha, dostala lístky na Soy Lunu. Dostala jsem prostě překvapení, takže na Soy Luna Life jedu. Zaspívala se s fanouškama Soy Luny před hotelem. Potkala všechny ze Soy Luny. Já jsem teď trošku ubračená, ale právě jsme před hotelem Westin Grand Hotel v Frankfurtu. Potkali všechny ze Soy Luny, pane bože. Konečně jsem se potkala se Selen, meine deutsche Freundin. A byla na Soy Luně ve Frankfurtu. Vyfotila se se mnou německá faninka. Oslavili jsme mamky 40. narozeniny a konečně jsem se viděla s Verčou. Jeli jsme spolu do Drážďan a byl to asi jeden z mých nejlepších dnů v životě. Obarvila jsem si vlasy na blond a líbilo se mi to tak moc, že jsem se rozhodla aspoň prozatím u toho zůstat. Potom přijela Verča za mnou. Ale vyzkoušej si. Oni jsou skvělí. Tady se dáš na miniaturu, jeďte. S hořkou mandlí, vypadá úplně jak z Riverdale, i prostě včetně té skleničky, úplně totálně. Vyfotili jste se random týpkem. Hrála jsem. Co jsi právě udělala? Já jsem se vyfotila s úplně random týpkem. Taky jsme dělali kraviny a užila jsem si asi nejlepší lázeňskou ve svém životě. Zamilovala jsem se do Krise ze Skamo. Začá úplně dokonalý. Přijala za mnou Jitě Nováčková a byla jsem v Kurýru. Udělala jsem přijímačky na obě školy a rozloučila se se základkou. Koupila jsem si úplně samý brýle, jako má Anastázie v 50 stínech svobody. Potkala nejúžasnější Teenista z Crew a znova Teenista SL. Což byl nejlepší den v roce 2018. Byla jsem na Ještědu. Letěla jsem z Berlína do Capo Vaticano v Itálii. Jedla. Podívala se do hlavního města Kalábrie. A měla jsem pravděpodobně asi nejlepší zmrzlinu svého života. Taky jsme s mamkou nakoupili asi v největším guessu, který jsem kde viděla. Podívala se do jednoho z nejkrásnějších měst v Kalábrii, což je Tropea. A zase jedla. Užila si dost srandy. Viděla ohňostroj v Itálii. A zase jedla. A válela se na pláži. Taky jsem se spálila, as always. Čirým čelom a včera jsem se totálně spálila. Třikrát přečetla Dimly trilogii. A viděla jsem tu nejkrásnější zátoku, jakou jsem kdy viděla. Pozor, napsala jsem do písku své jméno.
byla v klubu u Třeboně, trávila čas s kamarádama. Máš rád můj YouTube channel, Vašku? Jo, každý 10. video si pouštím. A jela za Verčou a holkama na prázdniny do Lomnice. Ty jste, já jsem si dala salát. Pizzu, brokolice nebo ananas? Hlasujte. Ananas, brokolice na pizzu. Taky jsme v 10 večer venku koukali na H2O, stačí přidat vodu. H2O je život. Vyšli jsme nějaký random kopec, kterým nás stáhnul Mike. Koukejte, co jsme šli, jo. Ale je to super, jako, je to takový, jako... Není to super. To je fajn. Nevídu. No. Oh, tak pojď. Budem. A vyšli jsme až na Lomnický můstky. Teď točili s Mikem musicly. Takže čekujte naše TikTok účty. Sledujte naše TikTok účty. Grillovali jsme. Live too fast to take it slow. Got summer flings and these summer things. But we just making memories, just promise you. A budila jsem Verču. Čo vstávaj. Jeli jsme na výlet do Liberce a poznala se s Kubou. Mě na Instagramu Jakub Halina. Všude si musím dělat reklamu. No, já mám prosím zázvorové latte. Poslouchali jsme novou písničku od Jorgeho a šli do klubu. Zase jsme jedli a poznala jsem Sadrika. Zamilovala se After. Taky jsem poznala Francesca. To italsky. Buonasera ragazzi, che state facendo? Mi chiamo Francesco. Ma che vuoi, non lo so. Gute im Modeling und sonst auch im Leben. Jela za Franceskem a startovala Range Rover. No i Jančer, je máš nový fáro. Pěkný, veď? Jenom tohle už půjď pak. Jo. Musíš nás zmáčknout brzdu. Trochu díl? Dobrý. Yeah. No, takhle. Pojď si udělat selfiečko. Nevím, točím tě. Jako se mám dělat? Nevím, řekni něco. Ahoj. Jsem já, Franče. Dělala kampaň pro Foreo. Začala musical. Začala jsem chodit na střední. What up? Jdem. Ahoj všichni. Víte, vás jsem ještě videa. My jsme tady taky. Dobrý. No, hodně dobrý zase ne, ale jako strašně. Dělá se to jíst. A jako, pojďte se, mi tady šikanou. Teď tam bude asi 30 sekund, takhle tady to hrát. Taky jsem oslavila své 16. narozeniny. A měsíc na to jsme oslavili Zuzky 16. narozeniny. Halo. Začala jsem chodit do fitka. Jsme zabili cvičení, takhle nám to musí vydržet zůzí. A bavila se naplno. Jela jsem za Frančeskem do Prahy. Už jsme nakoupili. A jdu k randomu. Jdeme tomu vyhlásíma. Na to přijel Franče za mnou a jeli jsme spolu do Drážďan. Dělám GPS-ko, veď? Jo. Janča navigátor. A ještě jsme vám neřekli, že jedem do Drážďan za chvíli, veď? Jo, jedem do Drážďan. Vybírala si a zkoušela šaty na ples.
začala poslouchat německou hudební scénu. We serve a beer. Ich schreib diese Strophen mit Blick auf die Champs-Élysées. Du gönnst mir das nicht, dabei hab ich dir nie was getan. Lange gewinnt déjà vu. A oslavila jsem Silvestra a konec roku úplně nejlíp, jak jsem mohla. Já doufám, že jste si tohle video užili a určitě mi nezapomeňte dolů do komentářů napsat, jaký je váš nejoblíbenější zážitek z roku 2018. Já bych vám chtěla popřát všechno nejlepší do nového roku 2019 a hlavně, ať je tenhle rok ještě lepší, než byl tenhle rok 2018. Takže děkuju, že jste tady, děkuju, že jste mě ten celý rok podporovali. Mějte se krásně a ahoj. Till you come back home.